A dneska jsem v celý bílém, jsem v roli možná trenéra, možná koordinátora, ale hlavně rozhodčího. Já jsem Rakuš Ušník z běžeckého klubu Prostě běž a toto je Dubňáček, který účastník našeho kurzu Rozběhni se schůze za 28 dnů. Ale toto video je úplně pro všechny. Je pro absolventy kurzu v září, zářivky, pro absolventy kurzu v lednu, ledňáčky a všechny ty, kteří chtějí vědět, jak jsou na tom. Protože toto je upoutávka na náš první vůbec první virtuální společný Kupr-test. Tady dole pod videem je link a koncem měsíce dubna máš tedy čas ještě na přípravu, stejně jako Dubňáčci. Začíná náš společný virtuální běh, kdy si zaběhneš, otestuješ si sám sebe, 12 minut bez přestávky, podpoříš Dubňáčky, ale hlavně budeš vidět, jak si na tom. Takže nepřemýšlej, zaregistruj se tady dole pod videem a poběž s námi, s naší běžeckou komunitou, Prostě běž, Kupr-test. 12 minut bez přestávky, jak si na tom? Těším se na tebe. Koncem dubna, začátkem května. Prostě běž.